Předpona euro je běžnou součástí mnoha slov. Mluvíme o europarlamentu a europoslancích, eurozóně nebo eurofondech, či o euronormách. V poslední době však slýcháme od některých pivních znalců záhadný termín europivo. Vydali jsme se po Praze s kamerou, abychom zjistili, co se za ním skrývá a co má vlastně s Unií či Evropou společného. No já to nevím, já jsem to nikdy neslyšela, takže to nevím. Já taky nemám jako s evropskýma pivama tak dobrou zkušenost teda. Po celé Evropě je rozšířený pivo. V podstatě to je výraz, že může se říct Ameriko pivo, Azio pivo. Co to je? Co je to europivo, chlapi? No tak europivo je pivko, co je vyráběný nadnárodníma gigantickýma společnostma, že jo? Společnostma. Pro mě to nemá pěnu. Europivo je všechno pivo, který chutná stejně blbě. Europivo v mých představách je takový výrobek, který je spíš komodita než pivo. Europivo je nápoj bez chuti a zápachu, který má i neutrální barvu a všechno chutná stejně, bez ohledu na to, kde je uvařen. V našem vnímání to trošku znamená pivo, které je chuťově dost neutrální, vyrábí se ho strašně moc hektolitrů a proto musí být prostě takové neutrálnější, aby nikoho příliš neuráželo, nikoho příliš nenadchlo. Prostě je to takové pivo, které ničím moc nevyniká. Co o tom ještě dá říct? No, je plochý, že jo, chuťově, a vlastně víceméně jako nemá jakoby pořádný základ, jako klasický pivo hrdělej, že jo. Neurazí sice, nikomu po něm určitě nebude vyloženě špatně, ale ani ničím nenatchne. Znamená střední hořkost, střední plnost, střední vůně, jenom pro Boha, aby z toho něco netrčelo, aby z toho nebylo něco cítit. Je poživatelný, ale nemá to koule. Takže lidi jsou zvyklí, že když si koupí tohle pivo a mají žízeň, tak tu žízeň to zažene, ale nic dalšího se o to pivo čekat nedá. Aby bylo jasný, že je to pivo, aby to pěnilo, ale aby to nebylo moc hořký, protože spousta lidí nemá ráda hořký, ale aby to bylo hořký, protože pivo má být hořký. Evropa sice má hodně pivních národů nebo takhle, ale většina lidí tomu pivu vlastně nerozumí. Takže čem to stačí, proč ne? Já myslím, že opak europiva je pivo, který má ducha. Já si myslím, že to je takový světový trend, že oni mají sice nějaké normy, my je nemusíme splňovat, má nějaké výjimky z toho, to znamená, že jak to Evropskou unii nemám rád, tak já si myslím, že tam to bych to neviděl, že to je vina Evropské unie. Evropská unie se podílí spíš tím, že tady je jako vhodný terč a nemůže vyloženě za to, že by někomu předepisovala, jak má vařit europivo. Naopak, já si myslím, že unie je svou pestrostí, určitě by ráda podpořila i pestrost toho piva. Tohle je spíš ten eurobír, je spíš takový název, který by si zasloužilo pár jedinců. Ale zbytek té Evropy má nadený piva. To nemá nic společného, ale v podstatě jde o to, že vlastně všechny tyhle ty světové pivovary se snaží vyrábět jeden druh piva. Univerzální. A tím vznikl právě to europivo, jakoby, protože vlastně jakoby ty značky pocházejí původně, ty se narozí všechny jakoby z Evropy, že skoro. No, takže někdo jako přijde, jakou tady máte největší exotiku, odkud nejdál, jo, ze Singapuru, tamhle tohle. Ale v podstatě je to vlastně všechno na té bázi toho v uvozovkách europiva a je to vlastně úplně marný, je to úplně ztracený, jo. Podle mýho by si naše česká země, ale každá země měla zachovat prostě kvality toho svýho piva. Pivo je o tom, že každý chutná jinak, je tam trošku z toho sládka, trošku z toho prostředí, tak by to mělo zůstat. Nám jednu dobu hrozilo, že nám předepíšou standardy, kolik smíme spotřebovat energie, kolik smíme spotřebovat surovin a tak dále.
na to, aby jsme vyrobili pivo. A to byl vlastně důvod, proč se zavedla, nebo proč se usilovala o známku České pivo, chráněné Evropskou unií, protože tam jsou definované jak suroviny, tak technologický postup. Protože nám opravdu hrozilo, že bychom se třeba museli vzdát dvourmutového způsobu, nebo Plzeňáci, nedej bože, třírmutového způsobu uprazdroje, protože Evropská unie měla snahu předepsat, kolik smíme spotřebovat energie na výrobu jednoho hektolitru piva. Jo. A tam bychom se s tou svojí klasickou technologií prostě vůbec nevešli. Tím, že na to Češi upozornili a že se to řešilo teda na té evropské úrovni, tak se vlastně tady ty standardy vůbec nezavedly. Jo? Protože se potom usoudilo, že vlastně každá země má svoje výrobní postupy a je zbytečný to předepisovat. Samozřejmě v rámci ekonomiky, kdo chce vařit ekonomicky, tak ten dvourmut dělat prostě nebude. Jo? Ale kdo si chce zachovat to svoje pivo, tak ho dělat bude.